Dokážeme žít úsporně. Nemusí nás to stát ani moc úsilí. Jak se v domácnosti chovat co nejšetrněji k životnímu prostředí a jak přitom ušetřit? To jsou otázky, kterým jsme se věnovali v úvodním díle. Bez teplé vody nebo topení si stěží dokážeme život představit. Na této nedílné části rozpočtu každého z nás se dá velmi ušetřit. Jaké máme možnosti vytápění, přípravy teplé vody nebo výroby elektrické energie v domácnosti? Jaké jsou klasické a nejpoužívanější zdroje a jaké jsou ty alternativní? To si povíme v tomto díle. Zdrojem tepla nebo teplé vody pro domácnost můžou být klasické zdroje anebo alternativní zdroje. Nejčastěji používanými zdroji v České republice jsou zejména zdroje na fosilní paliva, kamna na uhlí, kotle na hnědé uhlí, pak jsou to kotle na dřevo, kotle na pelety, elektrické vytápění ve formě přímotopů nebo elektrokotlů. Samozřejmě velmi rozšířeným je kotel na zemní plyn nebo kotel na propán. V poslední době se hodně rozšíří tepelná čerpadla. Nejčastěji používaná čerpadla jsou určitě čerpadla, která využívají energii ze vzduchu. To znamená, vzduch, energii ze vzduchu přeměňují na energii, která jde následně do vody a ohřívá topný systém. Provozní a palivové náklady, pořizovací cena. To jsou proměnné, které je potřeba při výběru zdroje tepla zohlednit. Každý den spotřebujeme ohromné množství elektřiny a tepla. Kolik to ale vlastně stojí? Jedna věc je pořizovací cena zařízení, ale je potřeba také počítat s dalšími výdaji. Když se rozhodneme například pořídit si plynový kotel, je také potřeba počítat s výdaji na pořízení komína, na přípojku a tak dál. Investiční náklady jednotlivých zdrojů tepla tak mohou být velmi rozdílné. Obecně bývá nejdražší pořídit si tepelné čerpadlo. Nejlevnější naopak může být elektrický přímotop. Ceny paliva se samozřejmě liší podle toho, jaký druh paliva nakupujeme, a také se to liší podle dodavatele a tak dál. Hodnoty v tabulce odpovídají palivovým nákladům na roční spotřebu tepla čtyřčlenné rodiny. Nejdražší bývá topení elektřinou. Naopak nejlevnější palivo je dřevo. Dřevo je sice poměrně levné, ale pokud započítáme náklady i na pořízení, na dopravu a na skladování, nemusí to být nejlevnější varianta. Pro vyhodnocení projektu nejsou důležité jenom investiční výdaje, ale také provozní. Je potřeba vědět, kolik energie spálím a jaké budou náklady na palivo. Takže nejenom, že je důležité, kolik budu platit ročně, ale také kolik ušetřím. Následující tabulka porovnává celkové roční náklady jednotlivých zdrojů tepla. Abychom zjistili, jaké jsou celkové roční náklady na jednotlivé zdroje tepla, rozdělili jsme investiční výdaje za jednotlivé prvky podle doby životnosti. V mnoha domech se stále využívají kamna na uhlí nebo koks. Často je to právě v těch vesnicích, kde v zimě sedí bílý těžký dým vycházející z komínů. Abychom měli čistější ovzduší, poskytuje stát různé dotace, například takzvanou kotlíkovou dotaci na výměnu starých kotlů za plynový kotel, tepelné čerpadlo nebo jiné alternativní zdroje. V České republice mají z obnovitelných zdrojů největší zastoupení vodní elektrárny, fotovoltaické, větrné a elektrárny spalující biomasu nebo bioplyn. Obnovitelné zdroje jsou stále dostupnější i v případě domácího využívání. V současné době můžeme v domácnostech využívat zejména sluneční energii na přípravu teplé užitkové vody, k vytápění a samozřejmě k výrobě elektřiny. V přípravě teplé užitkové vody a k topení v domácnostech můžeme využít například deskové vakuové tepelné kolektory, které pracují, když to řeknu úplně jednoduše, na tom principu, že ohřívají médium, který je v těch kolektorech, v těch trubkách, tak ho ohřívají na základě toho, že na černou plochu toho kolektoru svítí sluníčko a ohřívá vlastně to médium, který je v těch trubkách. Je to hodně zjednodušeně řečeno, ale pracuje to na tom principu. A zase u solárních kolektorů je velice důležitý návrh, protože u solárních kolektorů často dochází k tomu, že se přehřejou a pak následně dojde k tomu, že ty kolektory se dostanou do takzvané stagnace. To znamená, že přes určitou teplotu ty kolektory se odpojí, vypnou a ta energie se z nich nedá využívat. To znamená, že záleží opravdu hodně na návrhu a je dobrý to konzultovat s odborníkem, který ten návrh je schopný provést. Účinnost kolektorů závisí samozřejmě na počasí, zejména pak na rozdílu teplot mezi tou teplonosnou kapalinou a okolím a také na úhlu dopadajícího záření.
Většinou se ovšem stává, že slunce jednoduše nesvítí dost na to, aby pokrylo celou naši spotřebu, nebo nemáme tak velkou střechu, abychom instalovali více kolektorů. Pokud máme doma nějaký obnovitelný zdroj a jeho energie nám nestačí pokrýt potřebu tepla, tak je vždycky instalovaný nějaký pomocný zdroj, ať už třeba elektrokotel nebo topné těleso v zásobníku na teplou vodu, které nám vlastně dohřeje vodu na potřebnou teplotu. Vnější podmínky pro dobré využití solární energie znamená především mít dobré místo pro umístění těch solárních kolektorů, to znamená orientace na jih s vhodným sklonem, bývá to 35 až 45 stupňů, záleží na použití. Fotovoltaické panely již nemusí být jen na střechách a na polích. Instalace fotovoltaických systémů mimo střechy a pole je velmi progresivní. Je to velmi aktuální téma. V dnešní době už neinstalujeme fotovoltaické moduly jako klasické velké desky, ale můžeme je použít i pro různé jiné objekty. To znamená, můžou se integrovat do fasád, můžeme je nosit u sebe jako solární kabelku nebo jako nabíječku na mobil. Takže těch aplikací je celá řada, ale dá se říct, že to je v podstatě zatím v začátcích. Tyto zdroje elektrické energie jsou šetrné k životnímu prostředí, v neposlední řadě ale také chceme ušetřit. Jakmile máme vyrobenou elektrickou energii z nějakého obnovitelného zdroje, je vždycky lepší ji spotřebovat. Použití nebo využití akumulace energie ze solárního systému není příliš ekonomické právě z důvodu vysoké ceny těch akumulátorů. To se samozřejmě může do budoucna jakkoliv změnit, protože se neustále ty akumulátory vyvíjí a očekává se, že ta cena půjde dolů. Instalace solárních kolektorů a fotovoltaických panelů v domácnosti je bohužel stále poměrně drahá. S využitím dotací lze ale počáteční investici výrazně snížit. V současné době můžeme čerpat dotaci na solární systémy v rámci dotačního fondu Nová zelená úsporám a podnikatelé můžou čerpat dotaci v rámci dotačního programu OPPIC. V místech, která nejsou na sluneční záření tak bohatá, jsou rozumnou alternativou tepelná čerpadla, na která se také vztahují dotace. Proč si pořídit tepelné čerpadlo? Tepelné čerpadlo má řadu výhod. Jedna z první výhoda je ta, že nám stačí pouze elektřina jako zdroj energie. Vzduch je všude kolem, případně půda. Máte vodu, můžete využít energii vody. Tepelné čerpadlo může v dnešní době nejen topit, ale může i chladit. Záleží na tom, jestli, říká se tomu reverzibilní tepelné čerpadlo, a v podstatě se jedná o to, že se dokáže přepnout chod toho čerpadla. Buď jde na vytápění, anebo zase na chlazení. Takže to je další výhoda tepelný čerpadel v dnešní době pro dnešní rodinné domky, které si většinou staví v pasivu nebo i chtějí chladit díky podnebí, které v dnešní době. Takže lze využít tepelná čerpadla i tímhle způsobem. Podporovaná technologie je také takzvaná kogenerace. Kogenerace je zařízení, který produkuje jak teplo, tak i elektrickou energii. Je to v podstatě kombinace několika zařízení, ale pro použití v malých rodinných domkách nebo v rodinných domkách jako takových současný trh nabízí mnohem lepší alternativy. Je finančně výhodné vyrábět si teplo ve vlastní domácnosti. Nejsnazší varianta to ovšem není. Asi nejpohodlnější formou vytápění je centrální zásobování teplem. Teplo je vyráběno v elektrárnách, výtopnách anebo teplárnách. Ty bývají mimo centrum města, takže emise ze spalování nejdou do vzduchu v obydlené oblasti. Jakým způsobem získáváte doma teplo, teplou vodu, popřípadě elektřinu vy? Už jste vyměnili stará kamna na uhlí? Nebo jste jedny z těch pokrokových domácností, které využívají energii ze slunce, země či vzduchu? Správnou volbou zdroje energie můžete ušetřit peníze a přispět čistšímu ovzduší. Zároveň můžete pomocí efektivnějších zařízení snížit spotřebu paliv a tak přispět ke snahám co nejméně čerpat přírodní bohatství. Každý z nás za sebou nechává ekologickou stopu a je na nás, aby nebyla zbytečně velká. Planeta Země už je zatěžována našimi požadavky víc než dost. Neberme si tedy víc, než je opravdu nutné.